A jenom stiskni obě dvě ty nohy. A pomalu, ale se dále. Výborně. Nezůstávej tak dlouho nahoře. Nahoru. Nepřitahuj se těma rukama, nech je v klidu. Nepřitahuj se těma. Pevný kolena. Patu dolů, nedávej nohu tak nahoru, převrátíš se. Sedni si, klidně si ty ruce opři o ten krk, když budeš dělat stehení se, tak se zmáčkni obě dvě holeně, zmáčkni, pohoď, zmáčkni, pohoď, zmáčkni, tak. A teď ten stehení se tady. Pokryč nohy v koleno, prošlápni patu dolů. Pokryč ty nohy v koleno, vyšpůl ten zadeček někde do zády. Tak. A je to teda medlík. A koukej dopředu, ne do země. Bradu zvedni a koukej před sebe dopředu. No to není tak jednoduchý, víš? Víš to, jo? Papa dolů.